Když krev stékala na slitovnici, představovalo to hříchy proti božímu zákonu. Trest za naše hříchy vzal Kristus na sebe. Hříchy proti božímu zákonu. Nejednalo se o lidské zákony ani žádné jiné náboženské zákony. My však potřebujeme tyto zákony, abychom si uvědomili a litovali přestoupení těchto zákonů. Proto Bůh poslal svého syna a on musel za tyto zákony zemřít místo nás. Při jeho 4. návštěvě místnosti bylo vše uklizeno a předměty byly uspořádány v jejich pořadí. Ron okamžitě ucítil přítomnost andělů v místnosti. Uviděl 4 anděly, po 2 na každé straně truhly smlouvy. Řekli mu, že jsou určeni k ochraně truhly. Také řekli Ronovi, aby umístil kameru na stativ a natáčel.